Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, u dalšího pokračování tady v té úžasné koupelně, kterou jsme si připravili. Jak vidíte, už je to tady modrý, protože už jsem to tady dodělal i tou modrou, na tom nebylo nic jako k vidění nebo k nějakému ponaučení, tam prostě to válečkem přetřete po druhý a je to, většinou nemáte dvě barvy stejně, takže to je jedno. A dneska se už pustíme k samotnému obkládání, vyměření hlavně, jak to tady bude, aby nikde nebyly malinký dořezy, aby to všechno bylo tak, jak si přejou majitelé a aby to prostě bylo krásné. V první řadě musíme zkontrolovat výšku. Vždycky, když někam přijdeme, musíme zkontrolovat, jak budeme začínat od země a kam nám to vyjde ke stropu. Je to tady, ale nemá šanci zabrat celou tu dílku. Musíme takhle. Skoro. Každopádně tady je jasný, že budeme vlastně dělat do 120 celý to komplet tady a ta sprcha půjde do stropu, takže pod 120 je důležité zkontrolovat samozřejmě všechny to splachování, tady ty zásuvky, potom zásuvky vypínač u dveří, tady taky důležitá věc, aby jsme nevyšli prostě někam do té zásuvky, protože pak jako není moc co s tím dělat. Pak se to různě složitě objíždí, jo, nebo se zásuvka předělává vejš, níž, ten štuk už se nedá opravit, tak aby to vypadalo inteligentně, takže to je tak průšvih. A každopádně tady to vychází dobře, jak už je vidět podle těch čár, které jsme si tady zhruba nakreslili, tak máme docela rezervu. A ke stropu teda je to jednoduchý už doměřit. Protože my, když budeme od těch čár vlastně, budeme teda počítat s tím, že ty dlaždice sem přijdou takovýhle, jo, je to 30×60, takže se to dobře měří. A se podíváme, kam to vyjde, tak 120, to znamená celý dlaždice, bude jít takhle, kam je ten metr, to bude vidět. Takže ke stropu budeme mít nějaký druh 23 cm, což je úplně krásný. Důležitá věc samozřejmě neměřit to od té vaničky, že jo, ale od toho betonu vlastně, abyste potom nebyli ve vzduchu kolem té vaničky. To je asi vlastně docela logický. Tak a teď budeme měřit samotný ty stěny, což je jako docela sranda. Tady, jak už jsem říkal, musí být 5 cm přesah za tu vaničku na každou stranu, aby potom, až se sem vlastně přidělá ta zástěna, tak aby nebyla úplně na kraji těch dlaždic a nepraskaly. Respektive, aby se nemuselo vrtat do toho železa, protože na konci bude zakončovací lišta velková, nerezová, takže aby to nepraskalo. A jelikož ta vanička má 120, což jsou 2 třetiny dlaždice, tak my musíme prostě to udělat úplně jinak. A to sice to vystředit. Takže my pojedeme, tady teda, jak jsem to tady měřil, že tady to vychází, když pojedu na celou dlaždičku od tamtoho rohu, tak to bude vycházet, sem bude jedna spára, tady bude další spára, což znamená, že tady v tom úseku od těch 120 vejš budeme mít tady nějakých 29 cm dořez tady. No a pak pojedeme dál, s celými dlaždicema, vyjdeme sem a to řez tady do toho rohu bude nějakých 35, takže to je pěkný, není to žádný malý kousek a pokud nepotřebujete vyšetřit dlaždice, protože 35 samozřejmě není moc ekonomický, ale tady je spousta míst, kde se to dá zase dělat to, co zbyde z těch 35. Tak, takže to máme tamhle tu stěnu a teď se jdeme vrhnout na další stěnu. Což teda budu muset už nějakým způsobem otáčet, snad to bude dávat smysl. Tady, jelikož my musíme být tady se spárou vlastně takhle, tak se budeme pohybovat tak, aby jsme to vystředili kolem té baterie. My se najdeme střed té budoucí baterie. Ano, tady je 11, takže dáme nějakých 5,5, bude střed. A pak pojedeme na celou dlaždici 30, 60, takhle krásně. Takže budeme mít spát tady budeme mít 30 cm, tady k tomu rohu, tady bude celá dlaždice, dál potom pojedeme zase na celou, to znamená, že zase od 120 vejš budeme mít nějakých 33 plus minus
což je taky pěkný, není to žádný malý kousek. Potom budeme pokračovat dál. Jo, tady můžete vidět jasně, jestli jsou vidět ty čáry, já doufám, že jo. Každopádně ty dlaždice budou asi takhle, takže bude i pěkný, skoro vystředěný ten záchod, že to nebude někde tady nadávaná spárka, nebo prostě to nebude vycházet někam tam sem, jo, aby to prostě nebylo, nevím, jestli už vypěluju, no, aby to prostě nebylo ošklivý, jednoduše. No, potom další vlastně celá dlaždice bude pocat. Zásuvky to zase schovají těma rámečkama samozřejmě, takže to nevypadá úplně blbě. A běžně se středí teda i umyvadlo, ale to by nám tady nevycházelo zase na tu sprchu, která je asi důležitější, to je taková ta dominanta, zvlášť tady, když je umyvadlo v rohu prostě, tak důležitější určitě sprcha. A tady vychází celá poca. Tady máme dořez nějakých 40 cm, takže to je taky pěkný. No, pak nám zbývá tady ta stěna vlastně, co je tady u okna. No, a tady my využijeme tady toho rohu, a aby jsme nemuseli řezat hezky pohledově ty dlaždice tady, tak my využijeme toho rohu k tomu, aby jsme se dali celou. Tady je to 59 skoro. My je budeme muset stejně řezat, kvůli tomu taky začneme tady tu stěnu jako první, aby jsme měli ten dořez tady v té stěně trošku větší, protože vždycky se víc odřezává z té dlaždice líp než nějaký centimetr nebo půl centimetru. Takže tady my takhle začneme na celou dlaždici, plus minus, akorát zkrátíme třeba o centimetr. Tady to bude dořez, to už je nám vlastně jedno. A dál budeme pokračovat s tou celou tady od toho rohu, aby to navazovalo opticky na tu, jakoby na dvě celé dlaždice. Takže takhle bude jedna celá, takhle bude druhá celá a tady bude krásný dořez 37, takže taky pěkný 37 celá a tady potom bude jenom nějakých 13 cm bez paleta, s tím stejně nic neuděláme, takže tady nemá význam něco řešit. Tak se podíváme tady na tuhle stěnu, kterou jsem chtěl původně začínat, ale musíme ji teda udělat až tady po té stěně, respektive s ní zároveň, kde máme takhle, měla prostě ty telka celý od spoda. A tady, protože tady jsme u dveří, jsou tu vypínače, takže tady člověk se často bude pohybovat, bude se tady často koukat na to tím směrem, tak tady uděláme krásně na celou. A jsme tady. Dořez mám sice jenom nějakých 15, ale to je furt mnohně a navíc je to schované za pračkou z většiny, takže to za stolik nevadí. Takže to máme rozměřený, budou teda 4 řady vlastně od země, 4 řady do 120, všude takhle kolem dokola, máme to už krásně rozkreslený, co kde bude. Pak samozřejmě se to musí ještě rozměřit, to tady u té sprchy potřebuji ten střed protáhnout dolů, to si udělám buď váhou nebo laserem dolů, aby se mohl začít tou spodní řadou potom. Ale to až příště. Dneska si ukážeme to, jak se založí ta zeď, taková jednoduchá, jako je třeba tady u těch dveří právě. Ukážu vám, jak si vyřežete dvojzásuvku bez toho, abyste museli kupovat drahý vykružováky, protože tady ty dvě zásuvky vlastně můžete spojit dohromady v jednu, vždycky tam bude ten rámeček, který to celý překryje a máte to bez stresu nějakým. To samé vlastně tady, taky dvojzásuvka, že tam bude dvojrámeček, může se to spojit, důležité jenom ty uhloučky byly vlastně vpravo vlevo a to je vlastně všechno. Tady vyřežeme obdelník, na tom jich není a tady se vyřeží díra, tam taky ukážu bez vykružováku, jak se to dělá. Když prostě ho nechcete kupovat, kdybyste si dělali jednu koupelnu, tak si kvůli tomu přece nebudete kupovat vykružováky, že jo, který stojí tisíce řádově. Takže to je všechno. Já si jdu namíchat lepidlo. To vám z technických důvodů se tedy nemůžu úplně ukázat, ale to snad každý nějakým způsobem zvládne. Koupíte si lepidlo, pokud máte sádrož, vyhřívanou podlahu nebo nějakou zeď, která pruží třeba z itongu nebo tak, je určitě dobrý nebo nutný pořídit si flex lepidlo, C2T standard. Pokud pokládáte na zděnou zeď, která je pevná, prostě, tak už vám stačí vlastně úplně obyčejný lepidlo na obklady dlažby. A to je asi všechno. Ale teoru dosypete lepidlo, rozmícháte míchadlem nebo vrtačkou vrtulí, taky se to dá.
a abyste z toho měli takovou hezkou pastu. A my jsme vždycky říkali, jak se pozná, že to lepidlo je dobře namíchaný, tak když si ho naberete z toho kýble na žíci a tu žíci otočíte vzhůru nohama, tak by to lepidlo ještě nemělo spadnout, nebo by mělo z toho padat hodně pomalu, aby to prostě lepilo pěkně. Ale to si člověk na to přijde asi v průběhu pár metrů. Každý lepidlo se chová taky jinak, některý prostě nenamícháte tak, aby bylo ideální, protože je to nějaký sráč a je třeba s tím trošku bojovat. My snad bojovat nebudeme, protože máme dobrý lepidlo tady a jdeme na to. Další důležitá věc je ta, že si musíme vždycky kontrolovat po těch ostatních řemeslech, jak to udělali dobře, jaká zeď tam padá, aby jsme s tím počítali, protože dlaždičky prostě nerohnete. Tady je to teda celkem hodně slušný. Tady nám to malinko letí, ale takhle, když si to zavíráme nějak 2 mm, to je v pohodě, takže my začneme zároveň s tím spodním rohem, kde je teda naše míra počáteční. A tady si držíme vlastně ta první dlaždička. Vždycky necháme od toho rohu tamhle, necháme mezeru aspoň půl centimetru, třeba klíďo, aby nám to vycházelo pěkně. A tady vidím, že to bude 58,3. Můžeme to někam napsat. A přízneme první dlaždici 58,3. Jak jste si asi mohli všimnout, používám řezačku Montolit. Je to italská řezačka a je mi jasný, že asi nikdo si nebude kupovat kvůli jedné koupelně takovou řezačku, takže asi jakákoliv řezačka na tu jednu koupelnu stačí, kterou koupíte někde v Bauhausu nebo kdekoliv jinde prostě. Já jsem si vybral Montolit, protože má dlouhý to pravítko. Tady to pravítko vlastně, což je hrozná výhoda, protože nemusíte si dělat čárky na dlaždici, nemusíte nic překreslovat, přeměřovat. Vím, že potřebuji 58. Takže si prostě najdu na tom pravítku 58,3. Já vám to zkusím takhle zabrat. To vidíte krásně. Jo, tady mám 58,3. Plus minus autobus, je to dořez do rohu, kde stejně to přikryje z druhé strany další dlaždice, takže na přesnosti úplně nezáleží tady. Mám tady i opěrku, takže nastavím, přejedu, odklopím a prostě ulomím. No, máme krásný kroužek uřízlej. 58,3 do světě. Jdeme se podívat, jak to tam bude sedět. Tak, tady to uvidíme tak krásně. 3. Je to krásně nůžkem. Takhle se to začíná rysovat pomalu. Vždycky si položíme tady bokem. Tak, a teď důležitá věc. Od spoda, stejně tak od stran nebo od rohů, musíme vždycky udělat nějakou mezeru, dilatační, zvlášť pokud máte vyhřívanou podlahu nebo novostavba s novým betonem, který se prostě zatíží, časem si sedne a pak se to všechno pracuje a musí se zkrátka ty dilatační mezery dělat, pak tam se dává silikon do těch spár, aby to všechno mohlo furt pracovat, nic se nikde netnulo, tak dále. Takže my si chytíme takhle tu základní většinu, která potom bude pro celou koupelnu. Takže jsem si dal tady ty podložky, takový používají se asi primárně na okna, na montáž oken, na dveří a tak. Jsou z Virtu, stojí pár korun a jsou prostě super. V finále mohli byste použít cokoliv asi, mohli byste použít klínky s nějakýma dřívkama nebo cokoliv. A tady to používáme pak mezi dlaždice, normálně do každé spáry, vždycky po dlaždici na kusy, jste určitě viděli v nějakých videích předešlých a používám tady to, mohli byste klidně používat ty křížky. Ve finále, ale ty dlaždice poslední dobou vůbec nejsou stejný a děláme, kde děláme, takže křížky stylem dám to do rohu nebo do kříže, do spáry nejde, takže se strká prostě ten jeden konec toho křížku jako podložka stejně vlastně, jako když použijete tady tu plásku a pláhnete ji tam. Tak, já jsem to tam dal 4 zatím, nebo dám 5, budu mít jako centimetr ve vzduchu, tady dám taky 5. Dlaždičku si tam dáme.
Potřebný jenom hladinka, by měla tu výšku plus minus takovou, jakou bude mít, když ji tam nalepíme v té výšce. A musíme si zkontrolovat i zbytek koupelny. Protože často se stane to, že ten beton v té koupelně někam padá, dochází materiálu betonářům, nebo prostě se to nepovede nějakým způsobem a je to třeba u vaničky nahoru, nebo naopak někde hodně dolů, a abyste pak nemuseli tu podlahu někde vymazávat úplně nebo vylejvat do roviny, nebo prostě nějakým způsobem ořezávat ty dlaždice, kdyby byl někde kopec, tak je vždycky dobrý si to prostě zkontrolovat kolem dokola, a k tomu my ale musíme nastavit nejdřív laser. Takže laser mám tamhle, dlaždičku tamhle, snad to bude všechno vidět. Laser teda samonivelační, bez toho bych to ani nedělal už, ale samozřejmě si to dá i s nějakou rovnováhou, nebo jak si to napínkat šňůrkama, pak si podle toho orientovat. Ale určitě se vyplatí ten laser si učit prostě od někoho, má ho každý doma. A když je nějaký hobby, tak určitě to usnadní hodně práci. Nevím, jak moc je to vidět, ale myslím si, že dostatečně na to, aby bylo jasný. Vlastně stativem tady operuji, to je docela hodně to, už mám tady všude věci rozházení. Jo, když se podíváte, jak určitě vidíte, že vlastně tamhle v tom rohu je to níž ten laser, tady je to vejš, takže když jsme dali stejný počet těch podložek, tak už tady je ten beton hodně nakřivo. Tam musíme všechno přizpůsobit samozřejmě situaci. No a pak už prostě zkontrolujeme všechno, vezmeme dlaždici, přiložíme ke stěně, vezmeme kolik stejbá, když tam je nějaká hule, je to super. Vlastně nejhorší asi je to, když se nám tam do dlaždice nevejde pod ten laser. To je vlastně to, proč to děláme. Tady v pohodě, k tomu se ten laser už nám tady nedosáhne, takže si někde uděláme nějaký záchytný bod. Krásně. Tady máme naší hulu teda prozatím. Tak, teď zase odjedeme s těma dlaždičkama na stranu. Tak, natočíme si laser, zkontrolujeme, jestli jsme furt na té nule vlastně. Dáme si možnosti, jo. Zkontrolujeme to tady. Ano, v pohodě se vejde, dobrý. Tady taky s přehledem. Ještě tady u záchodu třeba stejně kopec. Máme kopec tam je, ale je to rozdíl. Takže tak, nulu máme vyřízenou a jdeme se pustit do lepidla. Tak, lepidlo máme, laser máme, dlaždičku máme, můžeme se do toho pustit. Pustíme se do toho následovně. A nevím si pěkně tu zeď. Zatím budeme dělat jenom tady tu spodní, jenom si to založíme, ať si můžeme dobře založit, ať si můžeme dobře naměřit tady ten výřez a pak, ať si to celý neopadláme, tak to nebude natahovat zbytečně zdejš. Páneme, že někde překáží. A nespojujeme stěny, dohromady přes roh, nespojujeme podlahu se zdí, aby jsme dodrželi tu dilataci a nic se nespojilo na pevno. To je celkem důležitá věc. Tak, další důležitá věc je, že musíme udělaný, musíme tady tu dlaždičku natáhnout za pytlem taky, uděláme jenom na hlavko.
vlastně jenom jako ušpiníme, aby prostě byl ten kontakt zaručený, aby to 100% se přilepilo, protože u těchto formátů už je docela riziko, že zkrátka se to nepřilepí, to lepidlo nepřilomí té dlaždice pořádně a se taky stane, že další den přijdete, ťuknete do ní a ona vám vypadne ze zdi. Takhle je to sichr, i když máte třeba lehonce přes lepidlo na té stěně, tak furt se pomocí tady toho lepidla, který je vždycky čerstvý, že to natáhnete a jdete do té přilepit, tak se to prostě vždycky přilepí. Mám to natáhnout? No. Tak, zarovnáme si spodní hranu, jak jsme si to vyměřili. Tak se přiklepneme. V tuhle chvíli zkontrolujeme jenom to, jestli nám to sedí kolmo od země, což teda nesedí. Tak, to už je docela pěkný. A teď budeme si řídit celou tu koupelnu, tak aby jsme měli ten laser po horní hraně té dlaždice. To se někdy rozpoznává, že jsou nám nějaký ten komponent modrý, jak já tomu říkám. Tak, naopak ho přidám sem zase a jenom vždycky dávám pod ten vrchní, to vidět, pod ten vrchní, protože nešoupu s tou dlaždičkou dopředu, dozadu, ale jenom vlastně to nazvedávám jako klínkem. Jo, a mám to tak nějak na té hraně pěkně, rovně, a nemusím nic řešit. Tak teď tu další dlaždičku řídíme stejně velkou jako tu spodní, protože tam máme jako dimenzi u té stěny, to jedno jestli to 2-3 mm víc fuk. Takže potřebujeme zase 58,3 na světě. To nebudu točit po každý, protože to asi je pořád stejný, že jo? Tak a teď jak zjistit tu vejšku správně, teda tu rohu, jo. Budeme se to takhle zkontrolovat, aby jsme to měli úplně sichr, tak si přiložit tu váhu na tu hranu, došoupnout si to k tomu nějakým způsobem, si to tady s tím dohrát, takhle nějak plus minus to bude, dáme to s nějakou umí, vždycky to můžeme dobrousit. Můžeme si takhle, ale si myslet, že tady to je rovně, jo, když vidím, že není, takže to je asi docela zajímavé. A tu vejšku trefíme třeba takhle. Máme si tam jeden ten komponent, protože to je ten náš rozdíl v těch vejškách. Tak, a dáme začátku nahoře. Dáme začátku do spoda. A máme to. Výborná věc. Wingle, přimáčkne. Překreslíme pryč, pohoda a já se ještě zkontroluji, jak moc to nesedí kolmo. Ale sladká. Ano, co sedí. My jsme se mohli vejít, aby to tak nevíme teda. Protože když to je detailně potom, tak jsme to mohli takhle lehonce jako lehonce takhle překreslit. No, tady vlastně taky dáme, tady ubereme. Aby jsme se tam vešli, co je to prostě dořezávat znova. Tak jo, jdeme řezat. Tak, zkoušíme, jestli dáme úplně dobrou. Šuk. Myslím si, že nám to sedne. Paráda, to uřízlí. Můžeme natahovat další část. Tady to můžeme klidně vyjet až sem, nebo na tu poslední, vlastně, že tady budeme řezat tady to. Tady ten závěr vodu. Takže já vždycky ty dva komponenty takhle připravení, ruce, vezmu si tu dlaždičku, jak tam přijde, chytnu si ze zora, normálně teda nemám takhle opatlen,
takhle si tipnu, nasadím tam, plus minus, aby se neodštípal ty hrany, tak tím musím dát takhle krásně šup. A vůbec jsem to nepoložil na hranu té spodní letičky, takže je to bez rizika toho, že mi to nějakým způsobem prostě uštípne růžek nebo nějakou hranku prostě. Tak, no nemáme žádný výřez, takže krásně to uštěníme. Trávíme si na ty komponentíky a fláknu to tam. Tak, srovnám. Paráda. Tak, tady máme zase vymýšlet. Musíme vydat díru, koupíme to asi teda s tou vejškou. Myslím si, že 58,4 může klidně být dál, takže uřízneme si 54 dopředu. Tak. Když si tady teď kontrolujeme, kam nám to letí, no, vidíme, že jsme tak 4 mm za tím růžkem, vy to asi nevíte, já to vidím, takže si takhle tam můžeme přiložit zase tu barvičku, pokud najdu někde tušku, kterou zase nemám. Tuško, hej, přiložíme, vysunu to ty 4 mm ven, kam mi to vycházelo podle váhy. Máme tam si samozřejmě čárka. Pak zase potřetím tu výšku. Bylo to vidět? No jo. A výšku si zase odhrnu pomocí toho komponentu, zase to tady přiložím. Jo. A takhle krásně. Čárka. Dotáhneme. Tak, nyní máme krásnou díru a my, protože to chceme samozřejmě dělat bez vykružováku, tak my si ji takhle naznačíme, tak bude asi kulatá, plus minus. Jo, a jdeme na to. Tam pasuje, no, tak běží úplně úžasně, takže můžeme si dotáhnout zbytek stěny. My si ještě uděláme kárku podle ty vejšky, teď kam nám vlastně jde, my jsme to měli přesný, no, ale to takhle prostě s horní hranou. My si to dotáhneme, už tu přesnou linku. Takhle to tam přesně bude vycházet a teď žára, po kterou my to dáme. To je zrovna taková trošku obtížnější stěna, na to jak je malinká. Takový docela jako plácání se tady kvůli 4 dlaždičkám, ale prostě k tomu patří. No. Když si to děláte pro sebe doma, tak si s tím vyhrajete.
explora bez. Tak. Úžasné, překrásné, vlastné. Tak, asi kousek dál. Zase namažeme. Máme tady komponenty. Jo, tady to jsme čistit teda. Řeklo. Krásně to tam dáme. Máme to tam. Máme to docela pěkně, bych řekl. Ideální stav. No, je to rovný, je to dobrý. Tady zkontrolujeme, taky pěkný. Takže tady prostě máme krásně hotovo. Jo, já myslím, že takhle je to celku pěkná práce. No, my tam samozřejmě potřebujeme dát nahoru ještě tu lištu nerezovou, tu si jenom uřízneme, ta bude tady vlastně končit rovně tamhle taky, protože tady pak bude ta lišta vlastně tady ze strany, tak povede odsaď a bude ohlá takhle sem, že budeme tady takový elko, potom to si zase ukážeme v dalším díle. Ale tady přijde lišta jenom rovná, aby jsme to měli tak nějak všechno v pohodě zaklopený a hotový. Tady tu malou zeď. No si takhle rychle to jde. Ten řez musí být samozřejmě pěkný. No, to je pohledová část té koupelny. Budete se na to koukat na půl, takže to něčím prostě zabrousíme, uhladíme, aby to bylo tak pěkňoučký a čistá, zdrá Hanka. Tak, jo, je to takhle krásný, já nevím, jestli to zaostří, jo. A krásně to tady napasujeme, tohle pytla. Samozřejmě to je špinavý, jenom to je dobrý. A my nepatrný přesah, tak elegantně klínkama děláme spáru. Když tam bude malá mezera, blbě se tam chytne spárovačka, pak je problém. Takže musí zkrátka sedět. Koukám, že je celý prohlíd. Jednou. Tady ty lišty jsou prostě ta třešnička na dortu, takže určitě je fajn si s nimi fakt pohrát, když se nepovede udělat to znova. Navíc jsou dost drahý, tady ty nerezový konkrétně, takže jako úplně nechcete to udělat tak, aby to bylo ošklivý, jo. Naopak tím chcete nahrát ten luxusní dojem z té koupelny. Prostě. Máte tam nějakou plastovou lištu, ale vypadá to hned mnohem hůř, úplně jinak, než prostě řezkou lesklou nerezovou. Tak, až se to dospáruje, zase to trošku splyne, jo, takže to bude vypadat zase trošku jinak, ale teď to máme prostě takhle připravený a tady tu stěnu máme komplet. Teď se jdeme vrhnout na tu dlouhou a do toho furt kopu, to je skvělý. Tak, teď budeme dělat tady tu stěnu a k tomu už není moc co říkat, budeme začínat na celou. Tady máme vlastně nakreslený, pokud budou ty obložky, ty futra, aby se tam dali potom usadit. Běžně to člověk ví, když je má doma, dítě má hotový už, nebo prostě ví, jaký mají rozměr, takže si to podle toho udělá. Tady to máme i s mezerou, takže my pojedeme přesně k té čáře s hranou gordice a budeme začínat celou tady, tamhle co vyjde na zařez, tak prostě uřízneme, nalepíme, založíme stejně jako ten spodek a vlastně žádný další extra buchty se tam nekonají. Takže tady to už uděláme pěkně v timelapsu a jdeme na to. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright.
Takže máme založeno, jak můžete vidět, dal jsem tam tady ty klopy, jak my říkáme, nivelační systém, protože už je to taková dlouhá řada, je to tady různě nakroucen ta zeď, tak jak se s tím nemusím tolik trápit, tak to takhle provážu všechno a vlastně se nemůže se stát, že tam někde vznikne nějaký úžek a zároveň to nemusíte tady hlídat prostě jako po šuci s váhou a doplňovat lepidlo, ubírat lepidlo, přidávat a jste tady vytvořili nějakou rádoby rovinu před tou stěnou, což ve finále je nakonec ještě horší, než to neřešit. Takže takhle máme založeno a teď už jenom pojedeme do výšky, až k té poslední řadě, kde pak budeme vykružovat nebo vyřezávat ty zásuvky. Takhle se nám to krásně povedlo, na poprvé bez zkoušení, takhle úžasně krásná jirka. Jo, všechno to sedí rozměrově, takže tady to je úplně v pořádku, když to vyříznete prostě rozbrusem a jen tak do oblouku z jedné z druhé strany a spojíte to. Tak, no jdeme se vrhnout na poslední dva kousky a budeme mít tady tu stěnu krásnou hotovou. Tak teď vám ukážu zase jiný způsob, jak se dají vyřezávat obloučky. Je to tak, že to budeme nařezávat vlastně ze strany, takhle, všeli, jak nám to vyjde a pak to jenom začistíme. Tak, já jsem trošku zešedivěl sice z toho, ale máme tady to nejhorší za sebou. Takhle to máme vyřezaný všechno krásně. Jo, tady to vám ukážu ještě zblízka, páč tam to jsem vám taky ukázal. Mám zase video baterku, to musím přehodit. Nicméně tady to už je krásně taky vyřezaný, hotový, takže teď tady už zaklopíme jenom v šínu takhle nahoru. To zase bude prostě od kraje tupě rovně, protože tady budou ty futra navazovat na to. Takže tady odsaď prostě do zádu bude šína, lišta teda, jinak řečeno, a pak ještě asi začneme tamhle tu stěnu zadní, obyčejnou, tam prostě jenom vyplácáme to lepidlo, který nám evidentně ještě zbylo, tak to tam prostě vyplácáme a my jsme měli tak nějak dneska hotovo. Takže to je v tomhle videu všechno, můžete se podívat, dělali jsme to celkem dost takhle na začátek, jo. Tady se pak dodělá vlastně tady ta špaletka akorát a jinak to máme už tak nějak krásně tady uzavřený, takže pak už se jenom odemdají ty klopy a spáruje se to samozřejmě a tady ty stěny budou hotové. No, nicméně, v dalším videu se podíváme na to, jak se vyřezávají všechny tady ty ostatní otvory, jak se to tak nějak nejjednodušeji dělá, nebo jak to dělám já, jak mně to přijde nejjednodušší. A podíváme se na to, jak se ohýbají ty šíny, které právě přijdou tady ta vohla, tady ten detail takový, aby to bylo fakt pěkný, bez ostrý hrany, aby to nebylo nebezpečné pro děti, třeba když tam upadnou nebo tak. A zavřeme to tady v příštím videu celý.
Vlastně tady tu stěnu celý ten sprcháč až tamhle k těm dveřím na druhou stranu a budeme pomalu připravovat podlahu. Tak jo, to je z tohohle videa všechno. Já vám děkuju, že jste si dívali. Určitě nezapomeňte dát odběr, pokud ho ještě nemáte, a pokud nechcete, aby vám další díl utek. A uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Tak čau.